kopiuje Venecia Giulia, které vlastně vyrábí nebo se zabývají obchodem a distribucí s produkty vázanými na teritorium a mají pouze nejlepší kvalitu. Sincero rappresenta sicuramente le eccellenze del Friuli Venezia Giulia e le aziende che vengono coinvolte in questo network di aziende vengono selezionate in base sia alle loro produzioni ma anche al loro modo di produrre. Consorzio vlastně reprezentuje síť firm, které spolu vzájemně spolupracují a nejedná se pouze o to, co vyrábí, ale i jak to vyrábí, jakým způsobem. Particolare attenzione delle nostre aziende è sia l'appartenenza a regimi di qualità, quali il DOP, IGP, Global Jump o comunque marchi di qualità riconosciuti, ma anche la sostenibilità dell'ambiente, quindi l'agricoltura nel rispetto dell'ambiente e della natura. Jedná se pouze o zachování tradice tradičních postupů při výrobě těchto produktů a certifikací, jako je například EOP nebo DOC, DOC a tak dále, ale i zejména o nějakou udržitelnost a stav životního prostředí. Per facilitare questo modus operandi delle aziende, in rete abbiamo anche delle società di formazione che si occupano di aiutare sia le aziende sia poi chi andrà a vendere i prodotti per veicolare al meglio le eccellenze del nostro territorio. Uvnitř této sítě vlastně máme i firmy, úřady, které se zabývají formací a vzděláváním tak, aby umožnili těm firmám, které tvoří součást konsorcia, co nejlépe předávat tu informaci o těch produktech. Abbiamo condotto proprio questa estate passata un'indagine del mercato in modo tale che anche noi siamo aiutati sapendo cosa si aspetta il consumatore finale, quindi vogliamo, oltre che produrre in qualità rispettando l'ambiente, capire cosa il consumatore finale va cercando per produrre prodotti sempre più mirati e sempre di qualità più elevata. Velmi nedávno jsme uspěšili i průzkum trhu, abychom zjistili, co vlastně konzument chce, co klient žádá, abychom nejen vyráběli, abychom vlastně uspokojili to, co je vlastně ta poptávka. Oltre a questa attività, sempre all'interno del nostro network, abbiamo una società di commercializzazione che ci garantisce la tracciabilità completa dei prodotti dalla campagna fino al consumatore, con tutte e tre le linee del freddo. Máme vlastně v konsorciu i firmu, která nám umožňuje distribuovat naše produkty tak, že nám umožňuje všechny cesty distribuce, které zahrnují i vlastně tu teplotní škálu, takže od zmražení přes chlazené až po klasické. Tutti i prodotti che questa sera potete degustare sono proprio i prodotti che vengono dalle aziende artiste e in un futuro abbastanza breve saranno anche implementati perché la selezione sta andando avanti e quindi saremo in grado di soddisfare un paniere di prodotti molto più ampio nel breve periodo. Ty prodotti, které dnes večer ochutnáte, tak to je selekce, to výběr těch prodotů, které jsme vám chtěli představit, ale samozřejmě ta gama bude mnohem širší, takže v blízké době budete mít možnost ochutnat i vlastně mnohem víc těch produktů spojených s naší teritorií. Ecco, oggi qui noi siamo in rappresentanza di 6 persone, non sono solo, le quali ringrazio anche per tutta l'attività che hanno svolto e siamo a disposizione per chiarirvi alcuni quesiti e qualora aveste necessità di farci delle domande. Je nás tu dnes 6, nejsem tady sám, takže budete mít během celého večera možnost kohokoliv z nás zastavit, pokud máte nějaké dotazy nebo máte nějaké přání, cokoliv, co byste s námi chtěli. Della rete di presa Sincero. Další dík patří Marku Lorenzo Nettimu, který díky kterému budete mít možnost ochutnat spoustu vynikajících produktů stavujících se jako Furlánsko, Líské, Benátsko, které mají jedinečnou kvalitu opravdu top. A budete to moci ocenit nejen vlastně ochutnáním, ale máte tady i spoustu různých materiálů, které se mohou.